Zdravím, DJ Řezák, další video. O iPhoneu SE se říká ledacos, někdo říká, že je to krám, co by Apple neměl prodávat, a někdo zase říká, že je to vlastně skvělá volba, pokud chcete iPhone za rozumné peníze. Já nemůžu věřit ničemu a nemyslím si, že oboje jsou pravda. Rozhodně iPhone SE není krám, ale zase není to telefon, který by opravdu byl nějak výjimečný anebo skvělý, protože za mě je to asi nej nejkontroverzní telefon, co jsem měl. Má skvělé vlastnosti, které opravdu mě udivují a jsou velice dobré, ale zase několik vlastností, které jsou docela špatné a docela mi vadí. Dneska se podíváme na iPhone SE 2022, povíme si nějaké zkušenosti s používáním a jestli tenhle telefon se vyplatí koupit nebo ne. Já tady budu mluvit o obou telefonech, to znamená SE 2020 a SE 2022, protože ty telefony mají spoustu společných věcí. Ale liší se zároveň procesorem a liší se cenou. Já jsem tohle video natáčel, protože bazarová cena tohle telefonu nebo obou těchto telefonů výrazně klesla. SE 2020 můžete sehnat už za 3-4 tisíce někde v bazaru, což je super. Samozřejmě nový, pokud ještě v prodeji někde, tak trošku víc. A 2022 seženete za nějakých 10 tisíc, pokud je nový, tak 12-13 tisíc korun. Tyhle částky jsou docela dobrý, zřejmě kvůli tomu, že prostě je to SEčko, jeho cena klesla tak jako i iPhone 8, takže iPhone 8 se dá taky sehnat za podobné peníze. Je to docela neuvěřitelný, ale za chvíli se asi řekneme, proč to tak je. V čem je SEčko, takřka bezkonkurenční je váha a rozměry? SEčko váží nějaký 138 gramů, zhruba 140, kdybychom to zaokrouhlili, a opravdu to je fakt nízká váha. Mám tady Xiaomi telefon, který stal taky podobně a je docela těžké. jako má nějaký 178 gramů, což jako Android telefony většinou nejdou pod 150, SEčko je fakt lehký. A co se týče těch rozměrů, tak ty jsou opravdu fakt super. Jako někdo nemá rád malý displej, kdo je nemá rád, tak proto pro ně to asi není. A co se týče ty tý velikosti, tak opravdu malý, malý telefon, za rozumný peníze, tohle se opravdu jen tak nenajde. Další skvělá vlastnost je cena versus výkon procesoru. Pokud si koupíte SE 2020, tak to má nějakých 850 tisíc bodů v Antutu, což jako za 3-4 tisíce v Bazaru, nebo jako nový za nějakých, já nevím, 6-7 tisíc stále skvělý. Pokud si koupíte SE 2022, tak to má nějakých 1 255 tisíc musím říct, že to jsou opravdu skvělé hodnoty. Tady se, ne, tady se prostě nesetkáte s nějakým extra sekáním, škubáním, že byste na něco dlouho čekali. Musím říct, že to funguje podobně třeba jako můj Galaxy S21 Ultra. Opravdu nic se tam neseká, všechno funguje plynule. Musím říct, že telefon v tomhle tom opravdu je velice dobrý. A pokud opravdu chcete, aby se ten telefon nesekal a nějakou dobu fungoval, tak SEčko nemusí být úplně špatná volba. Samozřejmě v roce 2020, kdy bylo SE, to druhý, tak nějak ty telefony nebyly nějak výkonné, ty Android telefony, takže ten telefon královal, ale jako v dnešní době to úplně tak není. Jsou nějaké telefony, které jsou lehce výkonnější, ale pořád cena versus výkon, pokud budeme počítat bazarové ceny, tak to je fajn. Další nesporná výhoda je Touch ID. Pokud chcete nějaký telefon, a chcete, musíte, musí to být nutně iPhone a chcete touch ID, protože z nějakého důvodu se vám nelíbí Face ID, tak SE je asi jediná volba. Opravdu, pokud nechcete extra starý telefon, tak asi koupíte SE 2022, kdy ta čtečka tam vlastně je a prostě někomu to tak může vyhovovat. Jako Face ID jsem jednou používal, jako není to špatný, ale zvykl jsem si na tu čtečku, protože častěji používám Androidové telefony a tam ta čtečka je a víceméně jsem na to zvyklý. Taky nesmíme opomenout podporu, teď to nebudu brát, tuto SEčka 2020, protože to je vlastně iPhone má tak 5-6 let podpory vím, 6, 6S měl třeba 6, ale víceméně SE 2020 bude mít tak dva, maximálně tři roky podpory, ale i tak, jako když koupíte za 4000 v bazaru, tak super. A 2022 stále čekají nějakých 5, 5 let podpory úplně bez problému, takže v tomhle tom ty telefony jsou opravdu skvělý. Když, když si, dneska koupíte Android mobil třeba za 10 000 korun, tak opravdu tou podporou to nic moc není. Je Samsung, který má tu podporu vyšší, Xiaomi trošku vyšší, asi Samsung má nejlepší, ale stále budete mít čtyři roky podpory, pět let bezpečnostních záplat, tady ten telefon je na tom podobně, takže jako rozhodně tohle je super, třeba taková Motorola má jenom dva roky a to je za mě dost málo. A poslední vlastnost, kterou jsem nakousl předtím, je ta rychlost a plynulost. Ano, není tu 120 Hz, ale i tak to tomu nevadí. Animace jsou v pohodě, nic se tady neláguje, všechno funguje tak, jak by člověk očekával, takže tohle je docela dobrý. No jenže není vše tak růžový. iPhone SE v tomhle je super, opravdu moc se ho v tom chválím, je velice dobrý, má spoustu skvělých vlastností, které jsem teď říkal a velice se mi líbí. Jenže má spoustu dalších, který prostě Nejsou úplně moc dobrý, a tím mě ten telefon moc neoslovil. První naprosto otřesná věc u tohle telefonu je baterie. Ta baterie má kapacitu nějakých 2200 mAh, SEčko první má 18, to znamená ještě nižší kapacitu a bohužel je to znát. iPhone 8 prostě už je telefon, který je starší a není to úplně navržený na tyhle modernější procesory a vzhledem k tomu, že výkonnější procesory je žravější, tak už mám 76%. Ano, po skoro roce používání už mám 76% kapacity a myslím si, že je to strašně zdát. Už, už když se ten iPhone koupil, tak ta baterie baterka prostě nebyla moc dobrá. Jako ten telefon vydržel den maximálně, občas při náročnějším používání se to muselo nabít i za ten den a teď to opravdu jde do kopru. Začínali jsme zhruba z nějakých 65% a ani jsem s tím telefonem nic nedělal, už to kleslo o 2%. V noci ta baterka opravdu klesne docela dost, víceméně o 10%, když se na tom něco dělá, tak to jde fakt rychle dolů. Takže výměna u toho v telefonu prostě už prostě je nutná. Ta baterka je nic moc, nic to nevydrží a hlavně čím menší kapacita, fyziku prostě neoklamete. Já třeba když mám takhle ty Android telefony, tady mám 4000 mAh, můj S21 Ultra má 5000 a tam prostě žádný takovýhle pokles jsem nezažil. Opravdu na žádném telefonu ani osmičce nebo nějakým jiným jsem nezažil takovýhle extrémní pokles po roce používání. Prostě ta baterka není moc dobrá a pokud se ten telefon s velkou výdrží nebo prostě s přijatelnou, no tak SEčko není úplně nejlepší volba. Samozřejmě neříkám, že ta baterka je nepoužitelná, to rozhodně ne, ale je to opravdu asi jedna z těch nejslabších, co jsem v mobilu kdy viděl. Další věc, která na tomhle telefonu také není úplně nejlepší, a to je špatný display. Jako, on není zase vyloženě špatný, kdyby jsme to brali na roky, kdy byly představeny ty telefony, tak moc dobrý nebyly. Dneska už je to něco jiného, jak klesla cena. Hodně lidí tomu display kritizuje rozlišení, jenže za mě je to dostatečný, jako 720p je úplně v pohodě. Ten displej je tak malý, že to prostě tam necítíte. Jenže má spoustu dalších negativních vlastností. Ten první je asi jas na sluníčku, tenhle telefon má nějaký 600 nitů, tenhle v podobní ceně má 900 nitů. Je to opra opravdu veliký rozdíl, jako když je normálně zima, podzim, jaro, tak to ještě jde, ale v létě je to strašný. Obzvlášť prostě nadovolený, nebo pokud je nějaký sluníčko pořádný, tak na, těch, na tomhle telefonu třeba vidím skvěle, na tomhle skoro nic nevidím. Má to jedinou výhodu, že to sklo je, má takovou lehce, lehce příjemnější úpravu než třeba ty nějaký další telefony, takže to tam není zase tak patrný, nemá tolik odlesky, ale přesto ten displej je prostě slabý, mohl by být jasnější. Další věc, co se mi nelíbí, tak je úplně podání barev toho displeje, hlavně podání černý. Už když ten telefon prostě zapnete, tak prostě vidíte, jak ta černá v tom prosvicuje. Nasledování filmu to rozhodně není, to i, ta velikost na to není určena. Ale jako když porovnám takhle ty displeje, když se schválně zapnu tady ten telefon a dám si tam trošku větší jas, tak ty displeje to je něco úplně jiného. Jako tady na tom telefonu je to jasnější, přesnější, vyšší rozlišení tam taky jde znát. prostě je to lepší. Jako já chápu, že prostě musel nějak recyklovat, ale ten displej opravdu není nějak extra super. Co se týče těch rámečků, tak to nějak nehodnotím. Je to vlastně design, vzhled a design a vzhled, to je prostě strašně subjektivní. Někomu se to líbí, někomu ne, ale já hodnotím ten displej, který tam je. A ten displej jako není úplně nejlepší. Samozřejmě nečekejte tady always on, 120 Hz a tak. To bych odpustil. Odpustil bych, i kdyby to byla jen to LCD, co to je, ale kdyby to mělo vyšší jas a trochu lepší vlastnosti, tak by to rozhodně bylo lepší. Další věc jsou foťáky, no respektivně jeden foťák nebo dva, pokud budeme počítat tu selfie kameru. Musím říct, že ten foták není špatný. Jako na svou cenu, i když se ten telefon přestavil, tak ty fotky videa byly ucházející. Videa musím říct, že byly lepší než některé Android telefony. A myslím říct, že i dneska je to docela dobrá smysluplná konkurence pro další telefony. Akorát má to pár neduhů. Za prvý tu chybí širokouhlý objektiv, ale tak zase, kdo by s tím počítal, mobily za 10 000 Androidový nemají moc dobrý širokáče. Samozřejmě, pokud nebudeme kupovat v bazaru. Myslím, novější. A co mě tady zklamalo, je, že tady senzory optika je stejná jako v iPhone 8. Je tady sice lepší software, výkonnější procesor. Musím říct, že fotky jsou dobrý a co se mi nelíbí, jsou fotky v noci a v interiéru. Protože foták má strašně nízkou světelnost, jako nemají úplně nízkou, ale v, v interiéru ty fotky nejsou úplně nejlepší, jsou rozmazaný hodně šumu. A co se týče nočních fotek, tak opravdu pokud fotíte v, no, v noci, tak raději ten telefon strčte do kapsy a nevytahujte ho. Ty noční fotky na tom opravdu nevypadají moc dobře, schválně si nějaký ukážeme. Tohle třeba je fotka v interiéru, fotka zákusku, nebylo tam moc světla, normálně Samsung by mi to udělal lepší, i Xiaomi to prostě umí lepší. A jako on ten telefon umí fotit, ale prostě v tom interiéru je to hrozný, je to rozmazaný, neostý, prostě nic moc. Ještě tady dám nějakou ukázku v noci, jako tady sice byla větší tma, ale jako co jsem takhle koukal na ostatní telefony, jako nic moc. Opravdu pokud fotíte v noci nebo v interiéru, tak já bych to úplně tak nepoužíval. No a poslední věc, která mě štve u SEčka, je přehřívání. Bohužel Apple pár věcí nedomyslel. Jako fakt vzal prostě iPhone 8, vyměnil tam procesor, nějaký komponenty, ale to je úplně všechno. Jako vůbec se nezaobtěžovali tím, že by se ten telefon kvůli rozměru mohl přeřívat, že je ta baterka až moc malá na tak výkonný procesor a bohužel to jde znát. iPhone SE nemá žádnou odpařovací komoru, nemá žádný extra dobrý chlazení a pokud tomu telefonu dáte záhul, tak ten telefon se začne hřát. Obzvlášť pokud baterka už je slabší, pokud klesne pod 80%, tak většina iPhoneů, hlavně ty větší, to zvládají, když se rychleji vybíjí, ale bohužel SE se fakt přehřívá. Rozhodně já na tom sice nehraju hry, ale u, už když stahuju nějaký obsah z internetu, používám nějaký náročnější aplikace, tak to prostě jde na tom vidět. Jako není to úplně ideální, jako netopí to úplně do ruky, ale jako nemám rád, když se ty telefony přehřívají, protože i to přehřívání ten telefon do jistý míry může upotřebovávat anebo ničit. Takže jako tohle je závěr, musím říct, že iPhone SE není špatný telefon. Není to ani nejlepší telefon, prostě pokud si ho koupíte, musíte vědět, do čeho jdete. Musím říct, že jako ty ceny docela výrazně klesly, SEčko prostě, pokud chcete to 2020, tak ho koupíte normálně v ceně osmičky, což je fakt super. A 2022 stojí nějakých 80 tisíc bazaru. Záleží, jako seženete, pokud ho chcete nový, klidně můžete i nový. Musím říct, že ten telefon opravdu má co nabídnout. V některých oblastech je super, jak jsem říkal, váha, rozměry, pořád má Touch ID, rychlost a 0, softwarová podpora, jenže zase je tady fakt špatná baterka, špatný displej, Není ty fotáky taky by mohly být lepší, obzvlášť v noci, a co se týče přehřívání, tak bohužel, jako, si se někdo s tím problém být nemusí, ale já s tím prostě problém mám od živá, už od koupy, prostě to přehřívání tady je a je prostě horší. Rozhodně v, u žádných telefonů, i u toho Samsungu jsem se nesetkal s tak extra přehříváním. Jako záleží, co na tom děláte, je to subjektivní věc, někomu se to může dít, někomu ne, ale myslím říct takhle, že iPhone SR, rozhodně pokud se ho chcete koupit, víte, k čemu ho použijete, jestli s ním budete spokojení, tak jděte do toho, ale pokud vám vadí tyhle ty věci, tak já si myslím, že to není úplně nejlepší volba. Pokud chcete skvělý iPhone, tak 12. bude lepší, můžete skoupit i 13. Když ta 12. stojí kolem nějakých 15 000 korun, možná, že to bude daleko lepší. Rozhodně máte tam lepší fotáky, máte tam novější čip, novější optiku, větší displej tam máte, máte tam AMOLED displej, tady jenom LCD a Face ID a baterka samozřejmě je lepší. Takže záleží, co chcete. A to je konec.